Yo también. Oye, hola, Jure. Ale jsme tam natáčeli toho raptora. A bych potřeboval něco udělat s tím výkonem. Ale nevíš, jako, co bys s tím udělal? No tak se na to půjdeme podívat, ne? Pojď se na to podíváš a jako, já to chci vidět konkrétně, jako, řekni mi to. Celá ta koncepce Fordu Raptor vychází z koncepce motoru z Fordu GT. A jelikož Ford GT má nějakých 700 koní, tak bych řekl, že prostě s tím jde dělat docela dost. Otázka je jenom, jakým způsobem a jaký má klient požadavek, protože myslím si, že určitě minimálně 540 koní z toho dostaneme jenom pouze takhle softwarem. Fakt jo. Dejme tomu. To je výzva, no tak se na to těším a teďka tady máš úplně asi něco jiného. Vidím, tady máš nějakou Shelby. Shelby GT500. 2013-14, no to je zbraň, no. Jako. Která je z roku 2013, jak si řekl, a je tam teda hodně úprav pod kapotou, je tam zhruba teďka v současné době nějakých 670 koní na kolech, což je vysoce přes 750 koní na motoru, ale myslím si, že to dotáhneme na nějakých 850. Když nám to palivo dovolí, tak na nějakých 900 koní. Ježišmarja. Takže to bude docela jako střela. Proto tady mám s sebou padák. Fakt? Protože jako kdyby náhodou, že jo. Kdyby náhodou, jo. A máš tam ještě nějaký budíky k tomu padáku nebo něco? Nemáš? Tak samozřejmě, tak jako na takovýhle palby, jo. No to potřebuješ mít vejškoměr, aby si věděl, v jaký vejšce letíš. A samozřejmě ještě rychloměr, že jo, ukazatel rychlosti vůči jako vzduchu. No to budou mít asi některý naši kamarádi, zákazníci, co vlezou do letadel nebo s nima lítají radost. Takže to všecko tady mám a to je prostě základ úspěchu, že jo. To znamená, to odladíš tak, že to poletí. To bude a pro jistotu budeš muset mít sebou padák. Přesně tak. Jo, to je hustý, jo. Jo, tak tě nebudeme rušit, tak makej, čau. Čau. Ten je soustředěnej.